Zdravím vás u dalšího pokračování ze hry Hearts of Iron 4 a je tady opět moje oblíbená série za Changelingy. Dneska se opět postavíme proti Solární říši a v tomto díle bychom je bez problému měli být schopní dorazit. Protože už minule jsme je neskutečně oslabili a vlastně kdyby ten minulý díl trval ještě o trošičku díl, tak vlastně už minule bychom je dorazili. Jo, tím chci říct, že to dneska bude opravdu taková rychlovka, co se týče Solární říše, a potom se podíváme na nějaký další věci, které nás čekají. Věřím tomu totiž, že tím naše tažení za Changelingy ani zdaleka nekončí. Čas se dává konečně do pohybu a naše jednotky pod vedením polního maršála Trimela mají úkol prostě obsadit Canterlot, hlavní město Solární říše. No a taky teda Rainbow Falls, což je nějaký důležitý město v Krystalové říši. Jo, jinak máme hotový národní zaměření, který by mělo být právě pro letadla, takže konečně máme levnější letadla. Výborně, o 20% levnější stíhače a o 20% levnější stíhače pro letadlovky, to je hodně dobrý. Raketový testy to asi ještě ne, že jo? Takže spíš půjdeme se podívat sem. Výborně, Krystalová říše padla. Jo, vzdali se. Kapitulovali. Jinak bylo pro mě docela zajímavý, když jsme se minule dozvěděli vlastně, že Krystalová říše z velké části jako není obydlená, že vlastně všichni žijou v tom hlavním městě a kolem toho hlavního města, jo. To mě fakt jako překvapilo. Máme hotový další výzkum pro leteckou doktrínu. Já ale potřebuji nastavit nejdřív to národní zaměření. Potom něco dalšího, jo. Takže moment. Tohle to třeba můžeme dát jenom pokud jsme ve válce proti Solární říši nebo Lunární říši. Ale snižuje nám to stabilitu a válečnou podporu. Jo, aha, to je takový jakoby zoufalý rozhodnutí, kde bychom prostě už jako byli na tom fakt špatně, ale to nejsme, takže to je v pohodě. Tohle ne. Tohle je co? Rychlejší oprava? Jo takhle, my najmeme poníky, který vlastně jsme teďka obsadili, aby opravovali ty továrny, které se poškodily při válce. Chápu, no tak jo. Asi proč ne, že jo? Tohle až potom. Canterlot ještě nemáme. Tak jo, donutíme poníky, aby pracovali. Že jo, ať nám jsou aspoň k něčemu. Tak a jdeme na další leteckou doktrínu. Tady jsme opravdu jako docela vepředu, dáme spíš teda lepší leteckou převahu. No a čas se dává opět do pohybu s tím, že my tady opravdu teda máme doražený to Krystalové království nebo Krystalovou říši. No a právě se nám podařilo získat pod naši kontrolu město Las Pegasus. Dobrý. Tyjo, tohle je právě fakt dost dobře. Kolik procent ke kapitulaci je Solární říše nebo Equestrie tedy? 34% a mají 5 jednotek. Trimela, je to jenom na tobě prostě. Jenom zorganizuj obsazení celé země. Nic víc po tobě už tuhle tu chvíli nechceme. To nejhorší je za náma. Tohle je jasný vítězství. Myslím si, že královna bude spokojená. Porážka u Canterlotu se už nebude opakovat. Tohle bude velké vítězství. Velké vítězství pro všechny changelingy na celém světě. Jinak Olenie pro nás má další jednotky, to jim zatím vrátíme. To znamená, že i pro changelingy, kteří žijou u toho druhého kontinentu, protože vlastně tady oni mají žijou ostrov, který se jmenuje Grenecliff. A jejich stát se jmenuje Grenecliff vlastně. Ten ostrov nevím, jak se jmenuje, ale nejspíš taky Grenecliff. Jo, prostě Grenecliff. Každopádně tyhle ty changelingy vede královna Gita a jsou 100% harmony, takže jako jsou to changelingové jako my, ale asi tak moc blízko k nám zase nemají, takže... Nejsem si jistý, jestli budou s náma slavit porážku Solární říše, ale měli by, že jo? Rozhodně si myslím, že by měli. Changelingové se musí spojit, changelingové musí bojovat spolu. Jakože na jedné straně, jo, ne proti sobě. Tak, máme vyzkoumenou magickou munici, což je super. A dáme si nějaký další changelingský výzkumy, tady máme co? Rychlejší nárůst vojenského personálu. Jo, zpracovávání lásky, tyjo, to je dobrý. Tak to chci. To chci. Počkat, jinak vidíte ty obrázky tady těch changelingů vzadu, to je hustý. Jasně no, speciální changelingské jednotky. No. A tenhle ten nese... Nenese náhodou tenhle ten právě vlajku Crystal Empire roztrhanou, mám pocit, že jo. Protože pojďte se sami na vlajku Crystal Empire. Tam má tuhle tu barvu. No dobře, koukám, že se nám tady ještě někde postavili na odpor, ale jeden drtivý útok do jejich jednotek a myslím si, že to můžou rovnou vzdát. Orion Star, jakožto jejich generál.
Naši generálové se předvedli opravdu úžasně. Nevěřím tomu, že tu neskutečnou převahu, která se tady na nás pustila, jsme odrazili a ještě totálně převálcovali. Opravdu, to je paráda. A už tady máme jako možnost sformovat krystalový protektorát, cože? To můžeme. To můžeme ještě předtím, než porazíme Solar Empire. No tak počkat. To chci. Trimale, zastavte postup. Zastavte postup a rozestavte znova jednotky, protože pád Crystal Empire nám tady udělal vlastně takový jakoby prázdný místo, kde my nemáme žádné jednotky, takže oni tam dokonce nám dělají nějak zlé. Obsadíme všechny území Crystal Empire, to jako tím je myšlený, že i třeba tyhle ty musíme obsadit, jo, jak tady jsou. A potom můžeme vytvořit krystalový protektorát. Budeme mít novou loutku. No tak to se nám bude hodit tohleto. Protože už teďka se nám to území docela začíná bouřit, jo, už tam je nějakých 20%, 15%, 9%, no prostě už to tam najíždí. V hlavním městě 10%. Všimněte si, že to jejich hlavní město je opravdu asi největší město na světě, protože pojďte se na to. Vlastně jedno území je jako je přímo to město a pak ještě jsou okolo další 4 území. Takže, jo, to je docela zajímavý, že vlastně centrum města má samotnou provincii. Tak obsaďte tohleto. No a jdeme vytvořit novou loutku. Jdeme vytvořit další protektorát, že jo? Máme changelingskou Oleny, tak teďka budeme mít changelingský krystalový země? Asi? Nevím přesně, jak se to bude jmenovat. A není tady ani, že musíme skončit válku, stačí prostě, když obsadíme jejich území a hnedka můžeme udělat ten protektorát, to je dobrý. Válečnou propagandu, nepotřebujeme, nabustujeme si teďka stabilitu, máme 71. I když trošku jako snížíme výrobu, nemusí nám to vadit, ta výroba je dost dobře rozjetá už, jo, a máme dost zbraní, takže to je v pohodě. A máme hotový další národní zaměření, s tím, že teda já chci pokračovat dál. A chtěl bych teďka, no místo nějakých dalších válek tady proti někomu, bych dal teďka, abychom vylepšili město Dithrysium, nebo hnízdo Dithrysium. To nám dá dokonce nějaký event, Dithrysium a jakoby nějaký námořní akce, jo, že prostě asi začínají vyrábět lodě nebo něco takového. Tak, už nedostáváme efekty od plán Alicorn Sunset, což byl nějaký válečný plán, a máme hotový výzkum na vylepšení průzkumných rod. Pokračujeme dál, koukám, že je to skoro aktuální. No tak tohle dobíte, co tady děláte, co tady stojíte takhle kolem toho? No tak. No a Trimle, ty koukej, připravit další útok. Musíme to tady zarovnat, tuhle tu část jste dobili luxusně, ale ještě tady napravo musíme. Tak, můžeme vytvořit ten protektorát? Měli bychom už teďka, že jo? Nemůžeme. Prej nemáme všechny území, které jsou jakoby hlavní pro Crystal Empire pod náma, co to je za nesmysl? Vždyť máme. Tak útok zase. Nebo počkat, to je myšlený jakože po přerozdělení je musíme mít. Dobře, buď musíme teda mít všechny jejich území pod naší plnou kontrolou, a nebo je mít jako loutku a můžeme z nich udělat protektorát. No dobře, jinak máme tady, že jsme chytili nějakého agenta, který patří pod Solar Empire, no pozor! Vážně? Prej máme určitý způsoby, jak ho donutit mluvit. Zpráva od VOPS, dobrá práce, jako ono... Posílat agenty proti changelingům, jo? To není moc dobrý nápad, že jo? Tam přijdou k němu ty changelingové a... Hele, ty vypadáš nějak podezřele. Zkus se přeměnit na něco jiného. A teď jako on prostě kouká, on nemůže, že jo? A tím, co naši changelingové můžou, no. Takže jako posílat agenty sem do changelingských zemí je... pořádně odvážný, co? Zvlášť, když pod sebou vlastně ještě nemáme žádný poníkovský, jakože země, opravdu po přerozdělení, jo. No ale já se docela těším teda na krystalový protektorát. Jako na to se fakt těším. Žádný další nám to tady zatím nenabízí, ale tenhle ten se bude hodit. Co tady je vlastně k tomu napsáno? Jo, abychom oslavili velký triumf nad poníky. A vlastně i, že jo, jo jasně, už jsme oslavili triumf nad jeleny, jo. Po celém tomhletom kontinentě, tak je potřeba, abychom naši vládu tak nějak prostě jako... abychom se dokázali o ty území postarat, jo? Ono je jasný, že se to špatně takhle překládá, protože ono, že jo, to nejde překládat jako doslovně, jo? Ale
Prostě musíme nějak udělat, abychom byli schopní se o naše území postarat. Právě proto tam, že ho vytvoříme asi teda ten protektorát. Jo. A budeme ho tam tu sbírat lásku a potom suroviny. Autonomní protektoráty, který nahradí vojenskou okupaci. Tyhle ty protektoráty potom nastaví opět jakoby nějaký to právo a nějaký ten pořádek tam. Samozřejmě v changelingských hodnotách. No, tohle bude zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý. To jsem si jistý už teďka. Tak co? Čekal bych, že ten postup bude malinkato rychlejší. Proč nepostupujete dál? Krystalová provincie kapitulovala, co? Počkat, cože? Krystalová provincie, aha. No pozor! Tady došlo k nějaký změně. Crystal Empire se změnilo na krystalovou provincii a okamžitě teda samozřejmě kapitulovali, že jo? Protože jejich území držíme. Ale oni jakoby změnili vedení úplně. Vede je velká inkvizitorka Sunrise Sparkle. Cože? Tak to je docela masakr. Lady Inkvizitorka. Já mám pocit s tím, co se tady děje a s tím, co tady prostě vidím, jo? S tou solární říší, že nakonec možná... Myslel jsem, že budeme hrát za záporáky, ale... Možná, že oni jsou záporáci. Kdo tady je vlastně záporák a kdo je Kladěs? Nevím. Karolina Pimata byla zraněna? No tak to snad ne. No ne, proč? Proč zrovna ta nejlepší? Tak koukám, že tady máme další jednotku Olénie, opět jim to vrátíme. Nepotřebujeme teďka jednotky Olénie. Ať je klidně trénujou, ať je nechají na svém území a v případě nutnosti je opět použijeme, že jo? No ale to už nějaký jiný válce. V týdle už to fakt potřebovat nebudeme. A vy, konečně obsaďte ten Canterlot. Už je na čase. Hlavní město, Solární říše. To, co tohle to zkusili ještě, ale s tou krystalovou říší. No počkat. A zase se jim změnila vláda. Crystal Empire, teďka vede Radiant Hope. Co se to tady děje? Co tam vymýšlej? Jak si můžou vůbec dovolit tam měnit nějakou vládu, vždyť je to naše území, co to má být? Jak máme tady pád Canterlotu, je to tak. Chrysalis nás povede ke konečnému vítězství. No, máme hlavní město Solární říše, ale oni jsou stále jenom 55% ke kapitulaci. Máme další vylepšení pro dělostředstva, dáme teďka boostovat už průmysl, myslím, jestli to můžeme dovolit. A co je tohleto? Počkat, kdo padnul? Tučňácká republika, proč my jsme při tom při rozdělení? Vždyť my jsme s nima nebojovali! Dobře. Tady se začínají jít fakt divné věci. Jinak dokončili jsme konečně tu loď, super! No hurá! Bohužel žádnou pořádnou jinou loď teďka nemáme, co? No nevadí. Kde pak je ta veliká loď, kterou jsme dokončili? Tady je! CNS Anxiety! Přidáme ji k naší hlavní flotile a myslím, že právě tahle ta loď by měla mít konečně radar, takže bude schopná detekovat nepřítele. Jo, ten jich tam obsazujeme hodně rychle. Tady nahoře s tím máme ještě problémy, ale to půjde. Kolik mají teďka jednotek? 16? No pozor, oni nám připravili novou armádu proti nám! Ale to je asi nezachrání už. Naše přesila je stejně drtící. Ačkoliv koukám, že jenom takhle obsazování území Trimmel nezvládá tak dobře, jak jsem doufal. No, ale ono to není jednoduchý, že jo? Řídit takovou obrovskou armádu musí být docela makačka. Obsazujte, obsazujte. Jinak Tetir Homby, která velí naší hlavní armádě, má 7. úroveň a má hromady medailí. To je úplně super. Celkově ty naši generálové se toho naučili strašně moc při této válce. Stejně tak i Trimmel. To je prostě paráda. Tenhle ten generál, ne? Narcis Murks má 4. úroveň, ale útok má 9.
Maximum je 10. Dáme mu ještě další boosty na útok. Protože to je fakt jako brutální útočník a to velí vlastně jenom olejnýským jednotkám. No, tak jako byl trošku drsnější asi na ty olejnýské jednotky, ale tak ono to řekl bych, že asi bylo potřeba, že jo. Proveďte drtivý útok, já se tady už jdu hlídat některé ty motorizované jednotky, aby opravdu pozbíral všechny území. Protože koukám, že jako Equestrie nebo Solární říše se jen tak nevzdá, takže bude muset obsadit asi všechno. Takový obrovský stát a my nejspíš musíme zabrat doslova všechny území. Půjde to, ale chvilku to potrvá, že jo. No výborně, ten západ tady už máme celý. Tady jsou nějaký pouště, že jo. Jo, to jsou pouště tady. Tady si dáme další boosty. Stále nám to nabízí pouze krystalový protektorát, jo. Crystal Empire. Kolikrát se vám ještě vystřídá vedení, přestože vy v tuhle chvíli už si vůbec nemůžete nic takového dovolit. Teď už jste dávno pod náma, už aby se toho ujmul nějaký changeling. Víte, kdo by podle mě měl spravovat krystalový království? Karolina Primata. A nebo Trimmel. Ty jsou nejlepší. Nejlepší z nejlepších. Další špion, který na nás byl poslán od Solární říše, byl chycen. Výborně. Akorát, že já třeba jako nevím, co z toho máme, že jsme ho chytili, teda kromě toho, že jsme se ho samozřejmě zbavili, že jo. Ale jinak přesně nevím, jestli nám to dává nějaký boosty nebo něco. Jestli třeba jako jo, nám něco řekne, nebo tak no, to nevím. Tady tohle obsaďte taky, nenechávejte tady nic, protože asi budeme muset obsadit opravdu všechno. Já vím, není to zrovna příjemný. Kolik máme procent, nebo kolik mají teda oni procent? 73% ke kapitulaci. Crystal Empire má najednou ztráty na životech nula, jo? Takže jako, oni si změnili vedení a tak jako si řekli, a tak pod touhle novou vládou jsme neztratili ještě ani jeden život. Jsme ho dost lepší než ta minulá. Vážně. Vážně. Tady nám vznikají nějaký kapsy s nepřátelskýma jednotkama, protože samozřejmě já jsem poslal, že jo, naši armádu, tu jednu přesně prostě na ten Manhattan. A dokončili jsme národní zaměření pro Dithrysium, jak já jsem si teďka všimnul toho, že vlastně tam jsou ikonky doků, to je hustý. Tak, máme další výzkum na extrakci lásky. Pokračujeme dál na zpracovávání lásky. Národní zaměření si dáme. Tohle furt ještě nemůžeme, jo, to musíme vyhrát teda. Dáme si infrastrukturu. Tu potřebujeme na našich zemích. Changelingové zabrali Manhattan. Největší město Solární říše. Bylo zabráno changelingy, kteří tam zautočili dnes ráno. Jejich vlajka teď visí na vršku velmi poškozené radnice. Velké bombardování changelingským letadly tohleto ráno vlastně chytilo obránce nepřipravené. Ničili jsme hlavně vlastně jejich jakoby defenzivní pozice a bunkry, ale taky to samozřejmě stálo život spousty civilistů. No ano. Válka, to je prostě, že jo. To je krutý. Tak, máme tady, že Dithrysium se snaží o nějaký námořnictvo, což je super. A máme tady buď rychlejší stavbu doků na 80 dní, a nebo rychlejší výrobu lodí na 80 dní. Spíš rychlejší stavbu doků a dáme dělat doky. Jo? Není co řešit. Snaha Dithrysium rozhodně nebude zbytečná. Pracujte na tom, rychle. Infrastruktura teďka počká, navíc další infrastrukturu si přidáme brzy národním zaměřením. Tak, teďka to mají Philadelphia. Samozřejmě každý to město z těch větších jsou prostě narážky a parodie na všechno možný, to je vám asi jasný, že jo? Equestrie je totiž taková, no, taková nenápadná Amerika. A my jsme takový nenápadný Německo. Ale u nás ty názvy jakoby nejsou tak bijící do očí jako u nich.
Tak máme další výzkum, vyzkoumali jsme ty STGčka 44, ačkoliv se to jmenuje tady MP13. Potřebujeme ještě magickou variantu těch zbraní, která vypadá hodně luxusně teda. To chci. A taky máme další výzkum pro leteckou doktrínu, super, pokračujeme dál. Tady s tím jako nečekáme ani chvilku, samozřejmě nový zbraně musíme dát dělat. Výborně. Dochází nám tanky už, no jo no. Víte, co je vtipný? Normálně víc výbavy nám zničilo to, jak jsme museli přejít přes jejich území a obsadit všechno, co potřebujeme, než samotná válka proti nim. Dokud jsme s nimi bojovali, tak jsme byli schopni prostě doplňovat ty zbraně. Neměli jsme s tím problém. Ale teďka nám chybí tanky, chybí nám, co tam bylo ještě, magické zbraně, obrněné vozidla nějaký, jo, prostě najednou nám chybí všechno, protože prostě, a děla hlavně, děla. Všechno nám to chybí kvůli tomu, že se posláme po tom jejich území hodně rychle. No jenže musíme dát, potřebujeme ještě Baltimore. Stále nám to nenabízí žádný další protektorát, tyjo. Jako já jsem překvapený, že my dneska budeme asi rádi, když vůbec stihneme jako je porazit, jo. Tak co pak to tu máme? Doufám, že Stalingrad neplánuje nic proti nám, ale zdá se, že ne, protože ještě posílají changelingské oleny zbraně, tak to je dobrý. Takový naši tajní spojenci, ne? Ty asi počkali, aby se jako dohodli s vítězem. Což jsme my. Takže jsme prošli tady poušť a teď jsme tady v džungli. Nedivím se, že nám docházejí zbraně. Vždyť je to šílený, ten terén je fakt neskutečný. Pokračujte hlavně pro další města, potřebujeme je co nejdřív kapitulovat. Potřebujeme tu válku co nejdřív ukončit, teďka už prostě je to pro nás jenom nevýhodný. Ztrácíme jenom víc a víc zbraní, 93%, tady dobijeme město, co má 15 bodů. A teď je to kolik? Furt 93? Cože? My prostě fakt musíme zabrat ten Baltimore. Tady obsazujte honem a pokračujte dál k Baltimore. Dobře, všichni se sejdeme v Baltimore. Pojďte tam. Pojďte se na ty šipky, to je úplně luxusní. Tady je něco důležitého. Počkat, tady jsou taky nějaké města. Tak vy je běžte obsazovat, tady snad už žádný odpor nebude. Obsazujte jenom ty města teďka. Já prostě když vidím, jak nám dochází ty zbraně, tak je mi jasný, že to potřebujeme co nejdřív ukončit tu válku. Některé ty jejich jednotky, které tady zůstaly obklíčený. Že bychom je mohli dorazit, že jo? Tady nám taky překáží území tohohle toho státu, což jsou zase nějaký draci pro změnu. No ale nemají nějak zajímavý národní zaměření, mají úplně ty obyčejný. Podívejte se na to, jak se rozlejzáme do nich, to vypadá, kdyby... Já nevím, jak nějaká, jakoby, jo, my vypadáme jak infekce, která proráží do té solární říše. A je hotovo. A je hotovo, vítězství je naše. Solární říše kapitulovala. Proč na naší straně je furt nějaká nová Gryfonia, když to není pravda? Vždyť tam nejsou, není to ani naše loutka, nic. Počkat, co? Já nemůžu zabrat Crystal Empire. Baltimore je ztraceno. Jo, jako, aha, jasný, jako poslední místo, kde se ještě solární říše, jakoby nějak brání, bylo nazýváno právě Baltimore. Changelingové ale prorazili masivní ofenzivou a zabrali celé město. Poslední vlastně solární jednotky bojovali po boku s princeznou. No. Dobře. Ale stejně můžeme udělat loutku Crystal Empire. Přestože jakoby nejsou ve válce. No uděláme z nich loutku, to je jasný, jo. Crystal Empire prostě jako loutku musíme mít. Tyhle ty území vzít si pod sebe, to by byl náš konec. A to si jako nedělám srandu. Tohle kdybychom celý sebrali, tak je po nás. Se rozpadneme sami. Pak tu máme další loutku, tu máme tady dole. A teď je otázkou, když zaberu zbylý území. Nebudu moct udělat další protektoráty, protože ono se zdálo jako, že by to asi šlo. No. Asi to zabereme a uvidíme, co nám to dá za možnosti, protože jako kdykoliv prostě můžeme... Kdykoliv můžeme jako loutku vytvořit Equestrii.
Prostě teďka to všechno sebereme a pokud nám to území zůstane a nebudeme moci dělat protektoráty, tak to prostě jako, jo, uděláme z toho loutku. Proč nemůžu zabrat všechny území? Já musím postupně, proč? Proč nemůžu? To mi neříkejte, že já musím si to pěkně takhle odklikat. No to je paráda, v tom případě to tady budu muset prostřihnout a ozvu se vám, až to odklikám. No výborně, teda musel jsem si to opravdu celý odklikat a teď si teda pojďme podívat na to, jak to bude vypadat, protože tady jsme udělali jednu loutku. Crystal Empire teda je loutka, není loutka, nevím. A Equestrie... budeme ji muset ještě tak znovu vytvořit jako loutku, protože tohle území si nemůžeme pod sebou nechat. To by nás opravdu zničilo. Konec velké války! Tak pozor. Máme tu nějakou událost. Jo, Changingové vyhráli v Equestrii, jasný. Vítězství je naše. A máme tady teda konec velké války. Konečně je to za náma. Po několika měsících opravdu krvavého utrpení Equestrie konečně byla poražena naší velkou armádou. Na každém bojišti, na každé provinci Poníkovská armáda byla rozdrcena. A vlastně roztrhána na kusy. Nepřátelé už nejsou schopní proti nám organizovat nějaký jako větší odpor. Jejich lídři, kteří neutekli do exilu, se vzdali v Kantrlotu. Velká válka skončila. To znamená teda, že kompletně jsme rozdrtili Equestrijskou armádu, že jo? A máme tady, že jak se Changelingové vrací zpátky domů, tak na ulicích se oslavuje, ať už prostě v hnízdě Vrax nebo ve Salipolisu, prostě všude se oslavuje s tím, že vlastně jo, Equestrijská armáda leží v ruinách a celkově jako bojový duch poníků, ale teďka pod Changelingskou vládou možná bude jako těžké tak nějak spacifikovat. Sice zbytky oficiální armády byly rozpuštěny, což vlastně byly, že jo, ty, co se nám teda vzdali v tom Kantrlotu, ale jakoby tyhle ty jizvy z té války jsou velmi čerstvý v tuhle tu chvíli a civilní populace začíná proti nám mobilizovat. Je tu hodně práce, která nás čeká ohledně Equestrie. Královna Chrysalis prohlásila, že toto je nová éra. Pax Chrysalis. Tyto slova pro nás byly tak svatá jako zvony, které odzvonily naše vítězství. Dobytí Equestrie byla ta lehčí část. Udržet ji bude o dost těžší. No a máme tady razítko od... počkat. Queen Censorship Committee? Dobře. Oh, máme tady nevýhody! Šílený chaos, jasně. Takže teďka nemůžeme jít do další války, protože by nám to sebralo minus 40% stability. Extrémně nabustěnový odboj proti nám, odboj nebude možný zastavit, bílá vlaječka nebude narůstat, naše stráže budou o dost větší poškození dostávat a bílá vlaječka nemůže přesáhnout 40% v Equestrii. No, velká válka je za náma. Ale koukám, že opravdu nás teďka čeká něco hodně nepříjemného ještě. Tak ovšem máme tady nějaký nový rozhodování, máme určitě nový národní zaměření taky otevřený, že jo? Protože to jsem viděl tady. Jo, Pax Chrysalia, to je ono. Tohle všechno bude právě pro mě zaměření na to, abychom Equestrii dali do pořádku. No, tak tohle bude hodně zajímavý. Máme tady ještě nějaký rozhodnutí, ale můžeme teda těžit suroviny někde, což dobře, na to se pojádáme za chvilku. Nejdřív chci vytvořit nový protektoráty, který nám to tady nabízí, který rozhodně potřebujeme a to co nejdřív. Manhattan protektorát. Jinak teda, jo, krystalový protektorát, výborně. Ne, ne, opravdu ho vede Trimmel. Hrdina velké války. Obrana plus 20%, útok plus 20% na domácím území, vážná podpora plus 5, stabilita plus 5. Trimmel vážně vede krystalový protektorát. Tak to je mega dobrý. Tak, Manhattan protektorát. Appalusian protektorát. A Austral protektorát. Dobře, to vytvoříme, to je jasný. Koukám, že nám to chvilku bude trvat. No a pak tady máme něco novýho. Jo, problém je, že vlastně... jo, skončili nám taky ty bonusy, že poníci opravovali ty továrny. A spalující slunce bylo odstraněno, což proti nám používala zase Solar Empire. A máme tady teďka, že jakoby jsou na nás prostě takhle, jo. Poníci, že jo, nemají nás rádi, to je jasný.
Takže celkově odboj proti nám je veliký. A my tu můžeme dělat nějaký věci, co se tohleto týkají, abychom to odstranili. Teda... Tohle bude složitý, tohle bude vážně složitý a opravdu asi jako... Jo? Jsem zvědav, jak si s tím poradíme. Podle mě základ je vytvoření těch protektorátů, to je základ. Jo, vlastně co tahle ta loutka? To kdo je vede? No, tak ten má taky docela boosty. Plus 15% obrana, plus 10% nabírání síly. To je pěkný, to je moc pěkný. Tak, dáme si nějaký výzkum, budeme zkoumat inženýry. Ale Thorax jsme nechytili, že jo? O něm tam nebyla ani zmínka vlastně. Takže Thorax musí být na druhém kontinentě, jinak teďka nemáme žádný jakoby vojenský personál, protože nám ho hnedka bere to, že bráníme ty území. Což se nedá, protože poníkovský odboj je příliš velký. Dobře, armáda se prozatím stáhne domů. Ještě, že nám teda Trimel zůstal jako polní maršál, protože jinak by to bylo docela blbý. Naštěstí zvládá výst Crystal Empire a ještě prostě dělat nám polního maršála. No, tak jako... Já si myslím, že kdo lepší by mohl výst Krystalovou říši. Proč je to asi Krystalová říše vlastně? Krystalový protektorát. Kdo lepší by ho mohl výst než právě Trimel? Vládnoucí strana Changelingská administrativa. To je krásný, to je opravdu krásný tohleto. Za 40 dní vytvoříme ty protektoráty, no. Nebo že bychom si protektoráty nechali až na příště? Možná jo, protože tohleto video začíná být už docela dlouhý, tak abyste se na příští díl o to víc těšili, tak příště uděláme protektoráty a začneme teda něco dělat s ekvestrijským územím. Aspoň můžete do komentářů zase napsat, Konvi, proč si to ukončil v tom nejlepším? No vlastně budete mít i pravdu, když to napíšete. Já doufám, že se vám tohleto pokračování za naší královnu Chrysalis líbilo. Jak jste viděli sami, čeká nás toho ještě hodně. Tohle zdaleka není konec. Pokud se vám tohleto video líbilo a celkově se vám líbí tahle série, tak rozhodně nezapomeňte tam hodit lajčík. Prostě hoďte tam ten palec nahoru. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům, kterým teda samozřejmě taky patří obrovské díky. Napište mi nějaký superový komentáře. No a já se na vás budu těšit zase u pokračování za Changelingy. Zatím se mějte a zatím čau!